Dobrý den, zdraví vás Norbert Lichý. Ne, nebojte se. Dovolali jste se na autovrakoviště Milata. A jejda, vy nám voláte, ale my tady teď nejsme. Naše běžná otevírací doba je od pondělí do pátku od 8 do 17 hodin. No a naši kluci si samozřejmě přes poledne vždycky skočí na nějakou tu svačinku. Informace o nás a přesné otevírací době, také během svátků, naleznete na našich stránkách www.milata.cz. Přátelé, mějte se krásně. Srdečně vás zdraví, váš Norbert Lichý.